Čau lidi, já vás vítám u téhle série a tahle série bude vlastně z chudýho na bohatýho, takže já už to nebudu držovat a jdeme na to. Tak jo, vyhodili mě z práce, snad. A takhle jsem skončil, no. Tak já budu asi žebrat, jo. Nemám na výběr. Tak jo. Doufám, že... No, ne, jo. Nevadí. Nebudu žebrat. A snad dostal nějaký ty coiny. Ty peníze. Tak jo. Tak jo. Tak jo, konečně jsem něco vyžebral, nějakých 5 robuxů, tak za to bych si mohl koupit nějaké jídlo tady do obchodu. 5 robuxů to stojí co? Tady stojí. Tohle jabko stojí 2 robuxy. Kolo 3. Tak co vezmu 3. Dobrý den, chtěl bych tady to. Tak, 5 robuxů tady. Tak jo, mám ještě nějaký jídlo. Teď bych si mohl postavit nějaký ten, nebo nějaký ten barák, aspoň z nějakých krabic, co bych tady našel. Tak jo. Máme malý barák, tak tady bych myslel, že bych mohl postavit. Tak jo, něco tady mám. Tady postavím na poslední krabici. Tak, a jsem našel nějaký jídlo, tak snad bude dobrý. Tak sakra. A na konci už se mě tady zničil ekremus, no nevadí. Protože si myslím, že bych se ochláhla na chvilku. Tak jo. Tak. Jo, tak já se tady na chvilku ulehnu. Tak jo. Jo, koukat na hvězdy. No jo. Tak jo. Je večer. Abych mohl jít ještě chvilku žebrat. Tak jo. Ale to jsou takový lidi, tak... Jo, snad mě dají nějaký robuxy. Tak jo. Tak vidíme. Nevadí, tak ne, už je hodně hodin. Tak jdu spát. Tak, bude krabice. No, takhle. Tady tak. Tak jo. Tak jo, vyžebral jsem si nějakých 10 robuxů, tak nevím, co si mám koupit. Určitě si budu zase koupit nějaký tričko.
No, škoda, že musíme chodit teďka pěšky. Jsem skočil. Ježišmarja. Tak, rychle. Nějaký oblečení. Dobrý den. Tak já jsem mu nějaký tohle. Ukažte. To je, no. Nosný. No, tohle. 10 trobusů. Tady. Tak jo, tohle by byla první série a u další, teda první díl ze série a u dalšího dílu čau.